Pokud se už delší dobu pohybujete na Instagramu, YouTube Shorts nebo TikToku, tak jste nejspíš jednou viděli tohle. Top 10 drinks, let's see, come on, let's see. Laptop, Oh my God! number 3. Really good. Alexandro Nesta from AC Milan. Number 5. Yes. Messi. Messi, let's see, 1 or 2. Number 9, of course. Let's see. Spirit. 40 degrees. Number 4. Yes. Franța. Bruh. French, Sebastian Macarons, number 2. Let's see. Teddy Bear. Number 8. Capri. 6. Let's see. Pringles. Oh my God! Number 10. I don't know. Number 7. And number 1 is, let's see, Macarena. Alla tu alegría Macarena. Ano. V dnešním videu si půjdeme říct, kdo je tento daný člověk a proč dělá takováhle videa. Na internetu vystupuje pod přezdívkou Maroj Mario. Avšak jeho skutečné jméno je Marián Radu. Žije v Nizozemsku a údajně má rumunské kořeny. To však není potvrzené. Má 2 děti, takže to bude logicky táta. Narodil se 10. srpna 1988 a je mu 37 let. Super! Proslavil se na YouTube Shorts, TikToku a Instagramu svými velice zajímavými shorty. Gusten Beer. Just one Barbie. I'm a Barbie girl in a Barbie world. I'm from plastic. I'm fantastic. Can you brush my hair and check me everywhere? I'm fantastic. I'm from plastic. Come on Barbie, just look party. Come on Barbie, take a party. Na svých videích má miliony zhlédnutí, na svých shortech. Na Instagramu konkrétně 930 000 sledujících, nějak kolem toho, a na TikToku okolo 3,4 milionů sledujících. V jeho videích se často objevují žebříčky. Představte si to jako od 1 do 10 a na obrazovce se vám objevují různé věci, třeba značky aut, Fortnite skiny a vy je musíte seřadit od 1 do 10, anebo nějaké jiné soutěže. Na svých shortech schválně mluví špatně. Pop Artist Ranking, let's see. Tyler Microsoft. Number 10, of course. Let's see. Ed from Tehran. Number 4. Come on, Lodi. Justin Barbie. Baby, with me. Justin Barbie, number 1. Oh, of course. Let's see. Katy Perry. Chirip. Number 9. Let's see. Tulips. Number 8. Very good. Bruno Market, number 7. Billy Selfish. Meow. Number 3. Let's see. Sabrina Carpet. Same like Aladdin with the carpet. Number 6. Adriana Klein. Number 5. And number 2 is, let's see, Olivia Gorilla, of course. A používá výrazy jako léci, anebo let me cry. Maro is language. Let's see. Number 5. Loading. Number 7. Of course. Number 6. Let me think. Let me concentrate. Number 2. Let me cry. Number 1. Number 4. Meow. Number 3, of course. A proč to vlastně dělá? No, je to celkem jednoduché.
Můžeme to vidět i u českých youtuberů. Dám příklad, pokud tady ty youtubery máte rádi, tak neposlouchej to prosím. Fizi a Bouchal. Čím víc mluvíte jak, víte co? Tím víc vás lidi budou sledovat a budou vám psát komentáře. A čím víc komentářů to má, tím populárnější to je a tím víc se to doporučuje. Takže proto. A co bych měl říct na závěr? Tady to video točím jenom z toho důvodu, že za prvý potřebuji něco už nekonečně natočit a taky z toho důvodu, že mě zajímalo, co tady ten člověk vlastně dělá, protože už jsem ho několikrát viděl na internetu, jak mi YouTube něco takového nebo Instagram doporučil. No. A myslím si, že na to v Česku ani nikdo nedělal reakci. Možná proto, že se o něm skoro nic moc neví. A proto je tohle video taky krátký. No nic, užijte si prázdniny a ahoj.